Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Dead by Daylight. Doufám, že si videjko užijete, že počilujete, jdeme kuchat nebo utíkat, uvidíte, dozvíte se průběhu videa a enjoy, užijte si videjko. Jak? Ano, počuješ? Já. To buď já. Že nás neslyší nadávat, no, kolikrát to jako... Myslím, že v hře je to dost imerzivné. A je. Zase zpěvačka se sekerou. Každý už je, to je hrozný. Tak vážně. Já vás půjdu si fakt vyškolit, díky mi. Ok. Když tam hraje zase pucha. No. Něco... Onko hlapkama zase. Já mám to... Tak herec! Fakt, že ano. Tak co, jak bylo v Cadillacu? Ty vole, to mě nesmíš říct, co se tě včera stalo. Hele, já jsem zpěvačku typoval a ono fakt má. Že pěkně nechytím, nechytím. Zlatý pyramid, jak to prostě rukuje. Jako ne, že moje by... Ne, že by nebyla moje první hra s randomákama a s killerem za toto, jo? Teď s kama doleze. Ah! No jistě, že vyleze s tam a kam jdem. No, to dosáhnete v prdeli. Už jde. Na ně může být. Dostal hamaku před ksicht. Nejhorší je na tom zpěvě, že nevíš, kdy... Nevíš odkud. Kdy je při tebe poradný. Dá se schovat do trávy, se dá schovat. Nevidím tedy, ale. A typic agent. Prdele. Tebe tam našel ve skříni? Má co daleko? Jo, ty opravuješ tam vedle? Jasně, ano. Nevím, nikdo. Někdo v klepetech. Bom? Ne, já ty kružím dokola. Ty jo, tak... Kripí ten zvuk, ty vole. Jen kaděl tam i jistě, ale... No, dá, kámo, ty tak kripí, ty vole. Si to baví, co? Strašně se ohýva ten zvuk oproti tomu. Ty vole, on to věší tady u mě. To si děláš prdo, že on mě chytne na jednu. Já musím být sneaky bastard, ale jestli se mi to podaří, to nevím. Ten motor, co jsem dělal, je téměř opravený. Haha, žebrak. Dál na hoře, budole. Tento Ana. Les. Ty vole, mě zasekává můj vlastní. Další generátor opravený, pánové.
Dobrý, jak mi to dá symbolicky 666 bodů za opravy. Jo, tady je slepá do prčic. No, potiš ploutev. Jako, utekl jsem mu, jo, ale já jsem vlezl po schodech nahoru a tady je to slepý. Chci zkuste chvilku neběhat, třeba. Já neběhám. Ne, jako, víš, jak to myslím, že jde o to, že on jde, může jít po hluku, takže... Když nebudete dělat bugr, tak to má těžší vás najít. Tady je generátor hnedka. Dobrý, já ho vemu, v klidu. Ale je tam za dveřma hnedka. Někde tyka kolem mě prošel. Já ale nevím, někde... ty vlastně, keď nebudeš stále běžet, tak on tě bude méně počet, no. Co kam nechoď? Ať vypadne odsaď. Ten motor nemůže opravovat, to body. Můžem. Je v středě. No v tom parku. Já hořem nebo dole? Dole. Tak na tom středu tam máš otevřený prostranství, tam může být jenom dole. Ty reťaze, no. Ty klietky. Hezky, ale potřebujeme opravit dva motory. No, tady není žádný zrovna. Jak na nádvoří, no, teďka jsem byl tam. Ale motor, že tu není žádný nahoře. Nahoře, je tady jeden. Nebo jsme dole, jsme byli? Dole, jsme byli dole nebo nahoře? Nevím. Dole byl, ne počkej, piču. Jo, dole jsem byl někdy, jsem jeden viděl, ten motor. Jak jsem ho tam opravoval, já jsem ho tam, než mě švihnul, tak jsem ho tam stihl nějak zablokovat, aby to nemohl kopnout. Opravuju motor. Já jsem teďka opatrný, jsem slezl tou dírou v místnosti. A zpěvák je někde nahoře. Tuším, že bude blízko mě. Jsem myslel, že jsi prý mě zase dole prý. Se bojím o těl... Je někde bokem. Někde nade mnou. Generátor ještě. A tady je jeden. A ten je opravený. No. To je blbý. Tohle je opravený. On vidí ty generátory, takže on si je bude hlídat. A tady slyším někde. V momentě, když vylezím z té skrinky, tak začne zazbuchat. Tady někde slyším motor k opravě. Jo. A. Já jsem Ne, ten je opravený. Falešte mi, že ve hrách nebo... Jebe. Magdat. Blondýnku nenaháněj, prosím, děkuji. Není třeba do venku? Nevím. Ne, teď jsme ho viděli. Ale motor. Ten byl opravený. Jo, motor. Kde se kam naháníte? Nevím. Já jsem pod zemi a tady nic není. Jsem na nádvoří momentálně a nic, ani killer, ani generátor. Mám tu jeden. Já hledám nějaký neopravený. Mám, neopravený. Hore. Já nevím, tady zas nic není. Jdu o patr výžiště. Druhý patr od skla. Aha, tam už není průchod.
Jo, tady je motor. Našel jsi? Na chodbě. No, ta chodba je jako dost dlouhá, takže... Když bys byl... Uprostřed, jak jsou být. Schody nahoru. Okej. Okay. O, jdeš opatří mě teda. Ale já nevím, kam ho nese. No, to je daleko ode mě. Tady byl ten jeden, který jsem opravil. Já ho mám kousek. Ne, nechoď sem. Má to Katie, jo? Kunda. Dobrý tam ten. Ten na ty chodbě je rozkopnutý. On není tolik. Na které chodbě? Tady? Tady jsme byli, spolu. Na chodbě nahoře, jak jsou schody ze sklepa nahoru, tak hnedka vedle těch schodů na ty uprostřed ty chodby je generátor. Za zotu slyším. Jo, už ho vidím, už ho vidím. Máme, prosím vás, kluci, hlavně se kladka nebojte, jo? Jsem za půlkou. Mám ten generátor z té chodby, jo, teďka? Jo. Upravuju ho. Jo. Kurva! No, nevadí, ještě jednou to zkusím. Já ho slyším blíž a blíž, ale nevidím. Help. Je tady někde, musím dělat pozor. Ne! Jeez. Kde je? Slyšel jsem ho blízko toho generátoru, který jsem posral z kilček. Je blízko mě. Vidím generátory. Je tady kurva. Seš, ale. Ty prdele, viděl mě! Ty jsi opatr, víš, nebo na druhé straně? Ne, jsem na spodním patře. Jo, takže úplně spodní, co je? No, prostě... No, prostě při zemi, no. Na druhém poschodí je ještě jeden. Ty prdele, vidí mě. Kurva. No. Prdele! Pičo, než ta kráva to přeleze! Kolik máte motor? No co, já jsem to začal. Já už opravuju, jsou skoro ve čtvrtce. Nahoře. Takže jo, když tak sundej z háku. Jako když se zadaří, tak se třeba vyšmejknu, jo, ale... Já mám perk, že ty motory sem tam vidím, když se načte, takže mě to dotáhlo k tomu. Chce se musí ho vyšpeknout, pánové! Nice! Haha, wiggle! Jsou v půlce, už běžte k vratům pomalu. Budeme vědět, kde jsou. Je, wiggle. Tak znova, wiggle. Už to bude, 3/4. Trefuj ty perfekty. A to znova! Pane, druhý útěk! Čekaj, to je jenom tam? Sakva, dick, bitch! Ty vole, dvakrát útěk! Z toho, vole. Počkej. To ti jebe, že on kempí u východu, to je kokot. Kempí. No ale jo, kempí u východu. Jo? Jo, piča. No já tady jeden otevírám zrovna. A kde jsi? To bych musel vědět, kde. Jo, jsem toho moc nebo. Dobrý, to ani nemusíš. Tady. Hlavně, jdeme. Brý, utekl jsem mu. Ale či sim chyby. Chudák. Však jsem šel okolo něj, měl jít se mnou. Já to zpráte. To je další člověk k nám. Kde je ten východ? Pěkně. To je ono. Je, už to vím.
Tak GG. Killer si škrtl. Málo. Utekli jsme dneska všichni. Já. Jako... To už je teda napováženo, když jsme utekli všichni. Dámy a pánové, tady to aktuálně zapíchnu. Doufám, že jste si videjko užili, že jste počilovali. A naviděnou u dalšího videa.